Ada buku ini, tahu kan buku kayak film Davidem. Contoh itu mana lebih passion? Ya, itu warna. Jo, teď ti drží za ruku. No. Jo, ale teď budeš... Jo. Já vám můžu si pomoct, tak to podržíš. Můžu už a nebo si dělat si tady, jo? Jo.
Každé máme sečky. Tam nemá sečky, protože nedělá.
na zemi, čelenku. Luci, tamhle. Luci, tady. Uprav mi čelenku. Jak všichni jdeš auta? Teď dávejte dobrý pozor, protože je to těžké a pak si ověříme, jak se dávali pozor ty rodiče. Tak, děláme to dobře, ještě se mluvají nás, kdo nemá rád, Letinko. To říká při toho okna, dobrý? Ne, naopak. Pojďte kroužek. Patričko vzadu ty školy. Tak Jirka, Patrička. Jirko, chyťte, spojte s Patričkou. Tak. Auta, tramvaje. 3, 4. Auta, tramvaje, motorky, kola, motorky, kola, motorky, kola. Auta, tramvaje, motorky, kola, rychlíky, lodě, traktory. Tak, chcete ještě jednou, abyste to pamatovali, rodiče? Tak je nějaký dobrovolník, který se účastní této akce a už si pamatuje, co jsou auta, traktory, motorky, kola? Ještě ne? Tak pojďte někdo, pojďte si to s nima zkusit. Dojděte, tak jedna, běžte tam někdo z rodičů ještě. Takže Kaňka vám ukáže. Záhla. Mělko, dávaj pozor, kdo dával pozor, pojďte, rodiče. Ještě, jdeme do kroužku a předvádíme auta, taky ještě nevím, tramvaj, motorky, kola. To je jenom dva, našího pána. No on to umí, tak ho vemte s sebou, běž, vem tačku. Tak s maminkou jde, výborně. Tak Honzo, to umíš a mamka, ať to dělá dobře, dohlídni na to. Takže auta, kola, tramvaje, motorky, kola. No, výborně, dávala pozor. 3, 4. Auta, tramvaje, motorky, kola, motorky, kola, motorky, kola. Auta, tramvaje, motorky, kola, rychlíky, lodě, traktory. Závěr je přesán, výborně. Tak děkujeme maminka. No vidíš to. A to mamka nechodila do školky, viď? Mám vládky. Chtěli jste zase jednu, tak dáme vám to všechny ten druhý. Pojďte. A budete to řešit. Adelko. Terinko. Tam je místo podívat, tady taková je mezera. A teď to tady to místo. Thank you.
na nás chystá, zima přišla, Vánoce se chystají a zaspíváme Mikuláš, no? Mikuláš, přišel čertem na koláč. Mikuláš, přinesl nám zimní čas. Stojí vrba košata, hej, koleka, na ní koza rohatá, hej, koleka, paní modra koňolu, hej, koleka, a já dolů nepůjdu, hej, koleka, ty máš velká zubička, tak se k nám můžete přidat. Dědečku, kolega, dejte mi oříšek nebo dva. Nedáte mi oříšek, prodám vám oříšek. Dědečku, kolega. Prosíme rodiče, kdyby si s námi zaspívali, nechcem vám hodně, aspoň tu jednu slovu, kterou děti zmínili. Tak poslouchejte děti, nebo jestli zaspíváme nejdřív my a pak dospí a maminky, já nevím, jak se domluvíme. Tak nejdřív děti, nebo dohromady, jak si chcete. Tak si dohromady. Tak pak to doma vyzkoušejte sami, ano, jestli to maminka nebo taťka umí. No. Nesem vám noviny poslouchejte, Betlémské krajiny pozorujte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, rozjímejte. No, krásně, to je koncepce tohle. Tak si zaspíváme ještě Štědrý večer. A to bude takový to úplně, na 14 to máme to barvelný písán. Potřebujeme když jednu písničku, tak se ještě narodíte a zaspíváte. Štědrý večer nám stal, štědrý večer nám stal, koledí přichystal, koledí
Víco, rána, víco, ryba, pokoce, konec roku, už je tady, už jsou tady Vánoce. Na vás nachystali takovou trošku jako legraci, protože si to tady musíme zlehčit, ono to není lehce jednoduché. Tak jsme vám tady otázali, že jsme jako v holobitě, ale my jsme si tady pro vás připravili ještě překvapení, tak tam to bude asi pro vás ještě trošku dojemnější. I pro ty děti obzvlášť, a tam si to prožijete spolu navzájem. Takže já bych vám takovou, že se než před Vánoci, všem přeji krásné Vánoce, hlavně hodně štěstíčka, které je nutné k tomu, aby se nám splnilo všechno, co si přejeme, i to naše zdraví, drahé a vzácné. Dárečky, každý to má jinak nastavené, že vám všechno přeju, aby ty vaše váhy těch dnů obnovily a vyplnili vám všechny. Děkuji vám. To je taková půlka. Ty vám dají sánička, vy už ty vaše děti už jsou teď plně vaše, my si vás nevíme, že vás takhle zavřeváme ty náhrady.